Jmenuji se Jan Šerek, učím na Fakultě sociálních studií na katedře psychologie. Student je pro mě partner a vlastně líbí se mi ta představa, že univerzita je jakási skupina lidí, jakási obec, která se své pomocí snaží rozvíjet poznání, jakým způsobem vlastně posouvat neustále dál. Ale zároveň samozřejmě asi mám určitou odpovědnost za to, aby studenti si z těch přednášek a z těch kurzů něco odnesli. Určitý problém, který vnímám, se týká z velké části doktorandů, případně začínajících přednášejících, u kterých mám pocit, nemáme žádné dobré zaběhnuté postupy, jak je naučit učit. Myslím, že pokud chcete učit na střední škole, na základní, dokonce i mateřské, tak vás čeká několik leté studium, ale do výuky na vysoké škole jste víceméně hozeni. Zase u těch starších vyučujících si myslím, že typickým problémem, u mě to taky tak je, může být často přetížení, že je toho prostě moc. A pokud máte dělat vědu plus nějaké další věci nad rámec tohoto, tak nemáte tolik času. Kdyby se nám dařilo lépe vlastně přitahovat doktorandy k výuce, a aby dokázali zvládat ty naše povinnosti místo nás, tak si myslím, že by to bylo všeobecně prospěšné. Studenti mě inspirují například svými závěrečnými pracemi. Z toho hlediska mám vlastně asi úplně nejradši ty jejich první velké práce, což jsou bakalářské práce, ve kterých tak nějak člověk jako začerstva se pokouší přijít s něčím novým, vytvořit nějaký vlastní výzkum. A často se mi líbí, že vlastně na rozdíl od nás zajetých akademiků, tak studenti na jednu stranu už mají ty znalosti, které během 3-4 let nějakým způsobem pochytili, ale zároveň vlastně se ještě nebojí, jo? Mají takové svěží myšlení. A v tomhle tom přijde ještě řada studentských výzkumných projektů jako mimořádně inspirativních. Inspirujte.